Co ty a Vánoce, jak je máš rád, jak je trávíš a budeš trávit? Tak já to měl vždycky takový specifický, protože většinu času nebo od svých 18 let jsem trávil Vánoce v Americe, ne tady doma v Čechách. A i když je pravda, že většinou to bylo v okolí Čechů, a buď jsme měli na týmu spoustu Čechů, nebo tam byli moji kamarádi nebo rodina. A většinou moje rodiče přijeli na Vánoce se za mnou podívat, takže jsem trávil Vánoce i když v cizí zemi, ale v rodinném zázemí. A samozřejmě mám rád, jo. A jediný problém je, že se hrozně mocí během Vánoc a to není moc dobrý pro moji postavu. Hráme už 26. po Vánocích, takže to budou tréninky a na Vánoce budem asi iba, budem tu v Kladně a budem se připravovat na ty zápasy. A co si dáš, nějakou specialitu vánoční a cukrový, máš něco takového rád? Nic speciálně, všechno je tak po starom. Takže tvoje vánoční večeře je jak složená? Tak my to máme, ryby tam jsou, je tam aj klobása, je tam kapusnica, takže myslím, že je klasika. Tak já mám, co se týče cukroví, tak mám nejradši vanilkové rohlíčky, takovou klasiku, od maminky samozřejmě. A jinak to budu trávit klasicky s rodičema u nich doma, takže nic si novýho. Co ty a cukroví, jaký máš rád a co vánoční večeře, jak bude vypadat nebo jaká je oblíbená? Tak u nás je tradice, že máme vepřový nebo kuřecí řízek, samozřejmě s bramborovým salátem. Trochu si připojeme víno, ale u nás v rodině nikdy jsme moc alkohol nepili, takže to je tenhle ten den je výjimečný. A cukroví samozřejmě mám rád. A nejradši mám dva druhy cukroví, to jsou pracny, jedna věc, a vanilkové rohličky. Takže kdyby někomu zbyly vanilkové rohličky, můžete je v klidu poslat na naši kladenskou adresu.